Nastoupené, tak si pojďme projet dnešní soupisky. Jako první tým Pramarku, který dnes nastoupí v bílé barvě číslo 1, Daniel Páleník. Číslo 3, Tomáš Josl. Číslo 5, zlínský hráč Lukáš Bartošák. Číslem 7 nastupuje předovský rodák, fotbalový obránce a reprezentant aktuálně působící v Turecku Filip Novák. Číslo 8, hokejový reprezentant Tomáš Kunátek. Číslo 9, Tomáš Poznár. Baník Ostrava. S číslem 10 dnes nastoupí Vladimír Vybíral. S 11 dneska Jan Lenoch, tenista. A účastník juniorky Wimbledonu s číslem 12 Tomáš Čelůstka, který tady dneska má také bratra Ondřeje. Číslo 13 Tomáš Petráš. S číslem 14 nastupuje Lukáš Motál. A jako poslední se 16 Matěj Hýbl. To byl bílý tým Pramark a pojďme si představit modrý tým Evromat AS, kteří jsou ti starší. Já připomínám, že bílá barva, máme dneska mladé hráče, je to tak trošičku rozdělené generačně, takže modrá barva Evromat AS, číslo 1, Kuba Lapeš. S číslem 2, přerovský rodák, který jeho kariéru započal rovněž v Přerově, Petr Veselý.
číslem 3, ročník 1973, v letech 1991 až 2001 působil v Olomouci celou dekádu Michal Kovář. S číslem 4, Tomáš Bajda. S pětkou dneska nastoupí zlínský rodák a český fotbalový obránce Ondřej Čelůstka. Se sedmičkou dnes Luboš Kubica. Číslo 8 má pro dnešek na zádech Tomáš Polák. Kapitán týmu číslo 9 Ladislav Minář. S 11 hokejový reprezentant přerovský rodák Martin Zaťovič. S 12 tu dneska máme hráče, který se jmenuje Stanislav Dostál. Golman z Lína. S 13 máme výborného televizního komentátora ČT4 Sport a zároveň pětinásobného účastníka olympijských her Ondřej Tomek. Číslo 14, Martin Krakovčík. A se 16 dnes nastoupí ročník 1977 bývalý fotbalový útočník a reprezentant, který v roce 2003 až 2004 získal titul s Baníkem Ostrava, Marek Heinz. Takže máme představeny všechny hráče, kteří dneska nastoupí, a pojďme si představit rozhodčí. Hlavní rozhodčí dnešního utkání Petr Celetka. A dále bude dneska pískat Pavel Pospíšil. A Michal Grečmal. Nám nezbývá nic jiného, než přijít ke slavnostnímu výkopu dnešního zápasu, který provede patron dnešního utkání Sportovců na dětech záleží 2018, aneb větší než velká výzva, bouřlivák Petr John Uliční. Slavnostní výkop dnešního charitativního utkání Sportovců na dětech záleží 2018, jehož výdělek jde na dětskou hematoonkologickou kliniku fakultní nemocnice v Olomouci. Patron zápasu Petr John Uliční. Filip Novák přihrává na Tomáše Poznara. Dostál jenom těsně. Druhý gól dnešního zápasu. Matěj Hýbl posílá dopředu. Kde skvěle vyráží. Tomáš Čelůstka. Síla balon na Ondřeje Čelůstku. Polák u balonu. A je to gol? Ten posílá balon před bránu, kde ho sbírá tým Bramarku. Daniel Páleník teďka opravdu riskuje a dere se dopředu. Ten balon sbírá Štěpanovič a útočí na svůj hat-trick.
opravdu je tam! Adam Štěpanovič trefuje dneska třetí branku a díky jeho gólu, který prošel mezi nohama Kubovi Lapešovi, je stav utkání 8-7. Roku. Já tě vítám. Tak, ono si půjde ještě pro svého kamaráda. Ano, vidíte. Je to Krištof, jeho přezdívka je Kiko. Ano, ukončil právě léčbu. Takže velký potlesk pro malého Krištofa. Krištofe, pojď za námi, pojď tady za mnou. Takže vidíte, že Krištof přišel zamaskován, ale to není z důvodu, že by nechtěl ukázat svou tvář. Krištof je velký bojovník a my ti, Krištofe, budeme držet palce. Velký potlesk pro Krištofa, který si nechtěl nechat ujít dnešní zápas. A ještě s rouškou přišel mezi nás a Krištof teď přebere. První šek přebere od Filipa, takže šek na 20 000 korun pro dětskou hematoonkologickou kliniku věnuje Filip, takže Krištofe, to je tvoje, podáme mu ruku, velký potlesk! Thank you.